Ale dneska se nebudem vrhnout na tenhle stroj. Ale budem se vrhnout na tento stroj. Zdar babeťáci, tak tady vás vítá Blaflo, babeťák. Nevím, proč jsem si přejmenoval kanál, ale tu dobu, jak jsem měl tu přestávku, tak jsem něco koupil. Je to tady ta babeta. Já už jsem na ní točil to video, ale nechci tady dělat znova, jak toto je. Prostě bude v popisku odkaz na to video, jak jsem točil. Mě prostě hráblo, natočil jsem video a vytvořil jsem si nový kanál. Protože na mobilu, tak jsem nechtěl hledat kód mýho účtu. A nešlo mě přihlásit na tohle Mr. Babeťák Kuče, protože já jsem se ještě odhlásil a dal jsem tam to heslo, který jsem měl. Mně normálně nefungovalo. Ale dneska se nebudem vrhnout na tenhle stroj. Ale budem se vrhnout na tento stroj. Toto je můj nový stroj. Odmyslete si tady tu nálepku a tady to RS. Dám klidně fotku a jak to bylo originálně. Tady to buying, tohle crown a tohleto jsem si tam dal já. Ještě si odmyslete tady ty kostičky. Jo, bošák tam byl. Tady ty kostičky si taky odmyslete taky. Jsou. A tady si takhle přimyslete. Takhle hnusnou lineu, ty vole. Kurva, to bylo hnusný, vole. No tak jsem vzal šmirgl. Takhle jsem to takhle ošmirgloval. Začum. A teď to vypadá, ty vole, jak pořádný závodák. Ještě tady to má takhle ty kostičky, tu šachovnicu. To je závodák. Říkám. Ještě RS. Jo, jinak stojánek to nemá. Ale vím, jak mít stojánek. Takovýhle prkno, to opřete o to. To já dělám ale na druhé straně víceméně. Tady je od tuhle gumu, se to takhle šprajcíme vozem. Když je to nějakým to, kde to ujíždím, tak se pod to takhle dá. Takhle prkínko. A drží to. Jako stupačka nefungovala. Zase mi vede 40. Počkat. Koupil jsem mi tohle, aby to fungovalo. Ono stačilo jenom povolit tady tyhle matku. Protože to bylo moc utažený. Takže vede 40 na potom. Líbí se mně, že všude, když se koukám na sítě, tak prostě u všech vidím, že to má jenom takhle ten háček. Že tady nemají tohleto. A mně se strašně zalíbilo, že já to tam mám štěstí. Já jsem koukal, nevím, prostě jsem koukal na mě hráblo, koukal jsem reklamy na Pionýra, ty dobový. A viděl jsem, že tam měli tohle. A všude jsem na Instagramu takový viděl. Takhle. Takže tak. Tak, kde jsem to skončil? Něco ty bere 40. A něco já už ani nevím, u čeho jsem skončil. No tak, představíme vám moje nálepky. Tohle, jak jsem říkal, jsem si přidal. RS, se byl v Mototechně. Koupil jsem si. Coca-Cola, taky. To jsem si tam nedal. Tu už nic není. Jo, tady jsem si dal. Javor 21. A já si tam chci dávat modrou. Jenže já jsem si tam zrovna na tu černou nalepil tohleto.
Ale já mám takový nápad, že šmirgl vezmu a tady třeba, jak je ta černá barva, tak to šmirglem, ale možná, abych to nevoškrábal tady to, tak ona pod tím, tak je modrá, světle modrá. Což já chci světle modrou na tohle. Tak buď, že bych vzal šroubovák, trošku bych to takhle a jen doufat, abych se nedostal na pravděpodobně originální barvu. Tyvo, to padá. Na originální barvu, což je červená. Protože se to loupe. Ale tady to vypadá, že to bylo oč. Třeba mě nejvíc naštvalo, že tady, ty brďo, to je přiblížený, ne? Já jsem tady, jak byla SPZ-ka, tak někdo to nabarvil, že tam měl SPZ-ku. Takže tak. Stupačky to. Jo, jinak tady to mě lánko na zadní brzdu vadilo. A prostě se mně nelíbilo, že tady plandalo, jak jsem tady tím, tady tou stahovačkou, nebo jak to se tomu říká. Takhle dal k tomu, tam byla prostě random díra, tak jsem ji tam přidělal. Nevím, jestli tady byly nějaký držáky na lanka. Pokud jo, tak mi napište do komentářů. No, jinak Wayfuk se tady klepal, jsem to utáhl. Jinak nějaký prej. Mě tady to profukuje, kdybyste věděli, proč mě to profukuje tady takhle, tak mě povězte. Tady to, nevím, jestli to je originál, ale tady to je přinýtovaný, nebo čím to je udělaný, přidělaný. A trošku mě už tady rezne. No. Já to mám chvilku, já to mám nějaký 2 týdny. Tady to je už rezlý a když se za to někdy zatáhne, tak slyšíte takový... Je to trošku v tom zakřupe. Jinak v pohodě, hele. Jenom to zakřupe, tak preventivně. Tady nádrž, to je jasný. Co by tam bylo? To píč. Natácháče ne. To není stočený, tak. Je tam 20 407 kiláků na tom. Což nevím, jestli je dobrý nebo špatný. Takováhle guma to originál hádám nebylo. Protože to vypadá hrozně. Jestli to bylo originál, tak sorry. Mně to originál teda nepřijde. Bošák, to vím, že není originál. Tady je taková černá páčka byla. Já jsem tam stejně chtěl bošák. To je zarezlej, tak ho vyměním. No jinak by se mně líbilo tady mít takhle zrcátko z páčky. A nebo mít zrovna zrcátko takhle, na páčce takhle. Přijde mně to dobrý. Co bych vám ještě ukázal? No, nevím. Jo, tam ještě nějaká nálepka. To už nevím. Startovačka. Jak jsem si to potunil, tohle jsem si udělal sám. Protože jak vidíte, není to úplně přesný. Tady. Mně jedno, když se na to podíváte z dálky, má to ty kostičky? Ano, má. Takže jsem spokojený. Řadička.
Já nejde mě nastartovat, nevím proč. Ne. Hlavně dejte ještě odběr, like a odběr, protože pro vás to nic nestojí a mě uděláte velikou radost. Za ty dny, co jsem tady nebyl, tak bych si přál odběr a co odběrem ovlivníte a lajkem, že budu spokojený. No a tohle asi bude konec tohohle videa. Tak čus, dejte like a odběr a čau. Čus.